Ahoj, já vás zdravím u dalšího videa z kanálu Java Dnes. Já jsem Tomáš. Ahoj, já jsem Lenka. My se dneska vydáme do Chotusic, což je u Čáslavi na burzu motoveteránů. Někteří z vás jistě znají, takže uděláme z toho nějaký video. Vy, kdo jste tam nebyli, se na to můžete mrknout. Až se vrátím, tak tady nedaleko od nás je Royal Enfield, takový sraz, takže tam se pojedu podívat a to uvidíte taky, to bude po těch Chotusicích. Těšíš se? Jistě, že. Správně. Dobrý den. Díky. Ano. Jsem nepořád. No. Takže díko nemáme, ale aspoň pásky.
tu máme my, viď? Ale dobrý, co? Za 130 dosáhnu. Pouštíme burzu Chotusice. Poměrně veliký, když ne zas tak moc, jak jsem si myslel. Trošku se zklamáním, že jsme nesehnali co? Víko na pávika. Takže kdyby někdo z vás, kdo bude koukat na tohle video Víko na pávika bez prizorní měl doma, tak mi napište pod video, určitě koukejte. Mějte se, čau, zamávej. Ahoj. Takže vyrážím na sraz motorek Royal Enfield, tady do Mlékojet. Mám to kousek, takže jedu na kole. Jsem zvědavý na to zpracování těch motorek, je to motorka z Velké Británie, ale vyráběná dnes v Indii. Takže jsem zvědavý, jak bude vypadat v porovnání v detailech s dnešní Javou 300, taky z Indie, ale opravdu viděl jsem zblízka tu motorku a to zpracování hlavně teda svaru je z mého pohledu dost mizerný. Nemyslím si, že by ten Enfield byl taky takovej, ale no, uvidím. Takže jsem tady, pojďme se mrknout do areálu. Přihledeme-li na detaily jako u Javy, tak je naprosto patrný, že ty svary jsou úplně někde jinde. Žádný kuličky, žádný pory. Také z Indie a není tomu co vytknout.
200 000, vyvolávací cena. Dá někdo dalších 5 000. Je to krásný tribut, má číslo 989, tak je to pro jeden z posledních vyrobených kusů. Ano, tady, teď řeknu pán v šedém tričku, tak je nás tady víc. Máma, ano, 205 000 korun. Výborně, já děkuji. Já se opět hlásím ze srazu Royal Enfield. Mikrofon, to je kamera, reporter pro kanál Java Dnes. 245 000 korun. Po druhé. A 250!